a právě probouzíme tu živitní sílu v nás. A nejsme utáplí. Už ne, teorek, který chce řvát, mám to sexuální sílu. Slyšíte mě? Až já se ještě krčím. Takže slavíme teda blázna. Extázy. Přesně tak. Jarní, že jo, teď se bude jakoby, ještě to tak jako spí, proto jsou ty jarní únavy, ale teď se to bude probouzet. Tantrum, sexuální sílu. Tady je vlastně karta, ale je to teda i karta zdraví a všech regeneračních procesů. Neplest, občas regenerační. To by bylo škoda. To by byl přesně pravý opak, než chceme. To jsou ty regenerační procesy a dohromady s touto kartou a ještě čtyřka disků, kterou tady nemáme, protože se semka úplně jakoby dnešní den nehodí, ale tato karta je vlastně úplně dohromady úžasné zdraví. Tyto dvě karty. Potom tady máme samozřejmě láska, harmonie, která je důležitá teď na jaře. Vlastně oslavy Velikonoc jsou už vlastně to hledání těch partnerů a tak. A vzbuzování jako sympatie a podobně. A potom vlastně to pokračuje. Nastávají čarodky a velkoučená noc potom, v dubnu za měsíc. A to už je ta sexuální síla úplně právě oslava plodnosti a všeho. Ale my zatím teprve jako probouzíme a to jako ty regenerace a to zdraví a tak. Takže ať máme sexuální sílu a zdraví a štěstí. A odblokováváme taky různý sociofobie, který jakoby i u našich klientů jsme pochopili, jako takhle co povídali, že kolem je spousta lidí, kteří by mohli dokázat mnohem víc, ale prostě mají v sobě plno bloků a plno sociofobii, plno strachu a to je prostě škoda. A přesně teďka na Bílou sobotu je čas to prostě odstranit. Takže plno lidí, co jsme slyšeli, by mohlo se připojit. Sociofobie je velice jako fakt závažný, je? Vlastně je to strach, je to není to jenom strach z lidí, že? Ale tam prostě na tom může spojit postavit věci. A všechno opravdu kultom je zakřiknutý, prostě, tady se třeba spíš kamera, a já se můžu zarazit, že jsem se zařil, to jsou všechno. A ono je to vždycky o tom, jak člověk se na to, jakoby s tím pracuje, cvičí s tím. No, vlastně nejdůležitější je fakt ta praxe, pravidelné opakování a pak už nejdete na nějaký způsob, prostě, jak si pomoct, tak vytrvejte a pomůže vám to. Ano, přesně tak. Protože člověk by mohl dokázat vlastně víc, má v sobě ohromnou sílu a někdy vlastně většinou blázni nebo opilci nebo alkoholici, protože teda extáze, že jo, ten symbol tý extáze, to v sobě vyvolají a pak mají fakt ohromnou sílu. Třeba jak byl ten případ toho člověka, co si myslel, že je vlkodlak a vyskočil na auto a rozrazil tam přední sklo, tak... To bylo v tom filmu, ne? Ne, to byla realizace. No. Tak v sobě... tak prostě každý člověk tu obrovskou sílu v sobě má, jenom ji prostě nemí aktivovat, nebo v tom bráně nějaký ty výchovy, strachy, vrozený... Mám po pátým pivu taky. No tak ona asi vždycky nejvíc asi co člověk vymezuje, co taky já se poznávám, tak jsem myslím, že strach. A vlastně teď je takový období to zbavování se těch bloků prostě v sobě, zbavování se toho starého a aktivace, že jo, ty síly, tý, dokonce až agresivita může být, ale v kladném slova smyslu samozřejmě agresivita je může být zničující, že jo. A nechceme samozřejmě někomu ubližovat, ale myslím tý zdraví, tý, a to spíš asertivity nebo aktivity prostě v nás. Prostě život, ne? Tady. A tady vlastně potom vítězství, co všeho můžeme dokázat, karta vítězství je tam. To je symbol toho, co chceme dokázat, ale něco nám v tom prostě třeba brání. Teď je to vlastně taková příprava na to, aby jsme mohli bojovat za náš osud a za naše cíle, za naše blízké a podobně. A jak řekl hráč Narbony, kdo nejde s námi, jde proti nám. To znamená, že vítězství je naše. Naše, právě. Raven se usmívá, to je dobře. Ano, tajíčku potěšil se velkého mistra. To já ho rád vždycky potěším. Ahoj. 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 Možná se divíte, co tady provádíme, takže já vám to prozradím. My zasvěcujeme nové digitální amulety. To jsou vlastně paměťové karty. Já ho mám v pytlíčku pro štěstí. Na kterých jsou zaznamenány naše rituály, jsou tam fotky z rituálu, jsou tam různá grafická znamení,
je tam všechno možné. No a v podstatě jako my to nabízíme takzvané digitální amulety. Takže myslíš, že se ti to podaří otevřít? Tak už můžeš teď. Tak se zeptej. No, v podstatě jako když se nás lidi ptají, my už to vysvětlujeme tady asi 4 roky nebo 5 let, jako toto je digitální nebo taková ta flashkarta, nebo prostě jak se tomu říká, jako normálně, že se to dá zasunout do počítače a můžete tam mít nahraný text nebo soubory, nebo fotografie, jo, a my tam máme, jo, čili to takhle vypadá flashkarta, každý z vás určitě už flashkartu někdy viděl. Když otevřete tuto flashkartu, tak se na ní objeví celá řada různých tajemných mystických fotografií a to všechno jsou fotografie z našich rituálů, které neustále dokola opakujeme a ty fotografie jsou v několika vrstvách na sebe naskládané, takže většinou ty vrstvy nevidíte, ale v těch jednotlivých vrstvách jsou ještě symboly, různá tajemná zaklínadla v italštině, ve španělštině, v latině, v angličtině. Možná, že tam máme něco v henochianštině. Hieruchelikulu. Ungrapf ur. Ur, já. Takže jako to všechno se tam dá najít a vy když potom jako takový digitální amulet nosíte, nemusíte jich mít tolik jako já, vždycky vypadám jako bezprizorní, když se zaběhne, protože tam máme jako vlastně všechno. Já mám jenom jeden a všechno se tam stěží teda, ale vejde. Jo, samozřejmě to je jako, když je ta flashkarta třeba 8 GB, tak se tam vejde úplně všechno, většinou stačí takových, já nevím, 600 MB. Takže jako tohle to mám většinou tak jako na krku. No a vím, že se mě, já neříkám, že se mě nic nemůže stát. Asi když bych vypadl z okna, tak bych se asi rozplácel jako každý jiný, každý druhý. Jo, ale v podstatě amulet a talisman mají takovou funkci, že vás mají trochu chránit, trochu mají k vám přitahovat takové ty kladné věci, jo, takže ty talismany spíš jako přitahujou, jsou taky talismany na ženy a na vztahy. Nemáš ty talisman na ženy? Venušin nebo? No jo, vlastně jo. Když cítíš na co? Jo. No, to bylo čestné, to jsem zase jako v rámci rapstravy, jo, takže to. No, ale amulet zase ochraňuje, ten zase prostě jako působí proti tomu, když něco, někdo proti vám něco dělá, třeba černou magii, nevím, že černá magie, co je to černá magie, intriky, závist, pomluvy, to všechno vlastně patří do černé magie dneška, i včerejška, a zřejmě i zítřka, takže já si myslím, že pomlouvat, že pomlouvalo se, pomlouvá se, pomlouvat se bude. Takže jako je dobré proti tomu být trošinku jako připravený, tak nějak jako něco proti tomu udělat. A myslím si, že jako ten digiamulet je jako skvělá věc. Jinak jako samozřejmě, se na to podíváte, no, jsou tam ty fotografie ode mě přímo, já jsem autorem, fotografem, který vlastně jako dělá rituály, současně to zaznamenává. Jo, tak ono vlastně jako ptát se, jestli ten digitální amulet má třeba, já nevím, takový účinek, že když si ho jako pověsím na krk, takže jako rozhodně na 100% jako neonemocním, třeba když je to na zdraví, tak je trošku hloupost, protože jako když si koupíte jako klasický třeba pentagram, nebo hexagram, nebo křížek, jo, tak jako taky se tam neptáte, jestli je tam nějaká záruka, jo, vrácení peněz, jako když prostě by vás třeba vyhodili z práce, ne, nebo já nevím, byste nedostali peníze, nebo by se vám něco stalo. Jo, je to zajímavé, tak to jako normálně lidi kupují takový ty běžný amulety, talismany. Nikdo se tam na žádnou záruku nikdy neptá. Ne, nebo byl asi svědkem, že by se někdo ptal, jako jestli je na to záruka? Ne, nebyla. A nás se jako lidi už ptali kolikrát, jako jestli... Jestli jako můžeme to jako třeba dát i certifikát a záruku, že když si někdo koupí, já nevím, třeba digitální amulet na peníze, tak jestli to jako opravdu zaručuje na 100%, jako že bude mít, já nevím, třeba do 14 dní peníze, že? Tak si myslím, že to je asi
jako zaručit tak nelze. Tak se má podívat na nás, ne? Co? Tak se má podívat na nás, ne? No tak jako se podívá na nás, tak ne, že ty už, ty už nic nepotřebuje, jo, ty už jsou vysmátý. No, vysmátý jako samozřejmě, že jo, já bych řekl, že v podstatě jako v těchto těch určitých kolejích, jakoby těch, těch magicko-mysticko-ezoterních, jako jedu hodně dlouho, jo, nevím, snad už od svých nějakých 15, 16, 17 let, protože mě to bavilo. Tak to je víc než 40 let, no. Jsi dneska říkal 40 let. No a já vždycky jako jsem se snažil všechno řešit, vždycky spíš pomocí rituálů, pomocí, jako, jo, ale jako normální lidi to dělají taky. Já vždycky jako říkám, jako vy se posmíváte rituálům, jo, ale jako dobře, byli jste někdy na promoci, když to je rituál jak noha, byli jste někdy v kostele, na nějakým přijímání, že jo, opět to je rituál jak noha. Svatba, teď to je rituál, musíte mít jako speciální oblečení, speciální do, jako den to musí žít a tak dále, já nevím, nějaký kytice, nebo já nevím, co se tam všechno jako musí vejít, tak prostě to odpovídá všem znakům klasického rituálu, nebo u soudu, jestli jste byli u soudu, tak tam je to jaký rituál, jak noha, tam jako lidi přijdou, no, že ty právníci tam nosí takový zvláštní ty, jako... Ty paruky. No, no, jako mám takový pocit, jako, že jako v některých zemích se nosí paruky, ale normálně i u nás, myslím, jako, pohádka, tam, jako, jako, že tam přijdou v oblečený, jak, jako, jak to byl ten jinok s tou kouzelnou hůlkou? Harry Potter. Jo, Harry Potter, no, to je jako, myslím, že si tam... Že si tam hrajou na Harryho Pottera, tohle, jo, ale jako tu, to jako ne, z toho se legrace nedělá. Jo, ale když děláme jako my nějaký rituál, jo, tak to je obrovská sranda, to je prostě prdel, že jo, jako blbec, jako tamhle nějaký dělá nějaký rituály, jo, jo, dobře, no, ale jak říkám, že jo, přijdu v talárech, nebo tak, nebo to vysokoškolský studium, že jo, tak tam se taky nějaký ty hranatý čepice nosej, že jo, se jako vyhazují do vejšky, že jo, potom já nevím, nebo se tam dává, předávají ty diplomy. Jsem měla, no, no hranatou čepici na začátku, když, nevím, se to jmenuje. No, no, to ještě není ta promoce jako závěr, ale no, prostě to přivítání. No, to, já jsem jako viděl jako fotky z toho, jsem jenom myslel, že je to maškarní. Jo. Ne, jsme tam měli opravdu jako v Americe, protože jsme moderní škola umělci. Jo, tak moderní škola umělci, že jo, tak je to, no ale takže jako... Takže jsme měli ty taláry a právě ty... No, ale samozřejmě, že to je rituál, že jako nic jiného, to jako není než jako rituál. Jo, takže v podstatě ty rituály máte všude. Jo, jinak jako nevím, jestli se jako nosí hodně ty klasický talismany a amulety, vím, že jako v těch speciálních prodejnách prostě se to prodává. My jsme, myslím, naposledy viděli nějaký talismany, že tam byl nějaký ten Venušin talisman, že jo, nebo na zdraví pentagram, jo, hexagram, křížky samozřejmě, že jo, tak jako proč si člověk koupí kříže, který si pak pověsí jako na krk, no, to je... Protože to hezky. Protože já jsem zrovna chtěla si koupit pentagram jako, já teda samozřejmě nepotřebuji, že mám digi amulet, ale jako rekvizitu na focení, že jo. No, ale vím, že jako občas nad těmi lidé přemýšlejí. Mě lidi totiž vytýkají, nebo někteří, že nevypadám jako klasická čarodějka, že jo, jakoby s tím pentagramem na krku. No, černá kočka na hrbu. No, to je jasný, ale jako důležitý je jako přece jenom jako co nejvíc rozumět symbolice, ano. Protože jako to není nikdy k zahození. Já myslím, že teď jako na tom na Facebooku jsem tam četl takovou diskusi, že tam bylo jako vyfocený takový okno vlastně od gotického chrámu, jo, a tam byl jako takový ten pentagram klasický a v tom byl jako další pentagram a ten byl vzhůru nohama, jakoby tou špičkou dolů. Jo? Ono se jako říká, že vlastně takhle, když to je umístěný, takže to vlastně znamená jako člověka, jo? Nebo že je to na ochranu, nebo se tomu říkalo muří noha, jo? Prostě mělo to jako svůj ochranný efekt. No a když to bylo takhle posunutý, jo? Takže takhle to mělo jako být jako něco jako symbol téměř satanismu, démonismu, všeho možného. Jo, v podstatě jako ano, ono to je jako by vzhůru nohama, jo. Že takhle je to normálně, takhle je to vzhůru nohama, jo, ale ono u toho pentagramu samozřejmě, že jo, to
No a jako ten pentagram má pořád jako stejnou funkci, jakože má tu ochranou, ale v podstatě jako se dá říct, no dobře, no tak jo. Že vlastně jako je to transformace. Jo, to znamená, jako když vidíte v nějakém pentagramu, který má špičku nahoru, jako další pentagram, který má špičku dolů, tak je to vlastně jako vyjádření té metamorfózy, změny nebo transformace. A právě proto většinou tenhle ten znak najdete v gotických chrámech. Jo, jako gotické chrámy, ty byly vlastně jako postaveny většinou na oslavu ezoteriky nebo prostě jako těch všech věd, jako které vlastně pomocí kterých se člověk může vzdělávat a seznamuje se s přírodou, že jo, jako neměli přímo nic moc jako společného s takovým tím klasickým křesťanským nebo katolickým náboženstvím, jo, to až později, vlastně jako když křesťany tyhle ty katedrály většinou přebírali, nebo se prostě do nich nějak jako nastěhovali, nakýblovali, no tak jako potom se to samozřejmě tam dělali svý bohoslužby a tak dále, jo, ale jako původně ta gotika jako není vyloženě prostě jako ta nábožensko křesťansko katolická jako v tomhle tom smyslu ideologická, no jako ideologie ďáblíky a ty chrliči, že tak to jsou vlastně jako by symboly utpaných čakr, tak to bylo no. Spíš jako práce na sobě symbol těla a tak. Jo, ale jako by jo, to, že takový to ten klasický katolický kostel, tak ten už tam má vyložené vyobrazení, hlavně prostě je tam ten Ježíš Kristus, jo, Pán Bůh, andělé, jo, ďáblové, jo, ty draci tam jako. Ne, já jsem mluvila, no ďáblíky no. A démonky tam máš, jak byl na těch gotických katedrálách. No to jo, v těch gotických katedrálách no. Tam jsou ty démonkové a tak dále, to je vůbec jako symbolika vždycky prostě jako, já nevím, třeba ty změny, nekonečné změny, že jo, změny ve svůj opak a tak dále, no jo, ale takový ten katolický křesťanský kostel, tak ten už tam má jako vlastně jako jednoho ďábla, no a jo, Ježíš je Krista na druhé straně, že jo, tak tomu je to celkem jako jasný a vyhraněný, že jo. Tak no, tam. To právě spousta lidí se jako už děsilo, že třeba vyfotilo něco na gotický katedrále a řekl, jak to je možný, jako kdyby tam oslavovali démony, nebo tak. No, tak nejde jako, když se zobrazí prostě třeba boj s démonem, že jo, tak to neznamená, že ho oslavuju, jo, já s ním bojuju, že jo, takže. V tom jako, reliefu, jako, stejně jako tam je třeba ten pentagram, že tam byl znak toho. No já jsem tak jako hodně lidí, jako co jsou tak nějak jakoby nábožensky založený, jo, v úvozovkách, nebo prostě jako jsou jako třeba katolíci, nebo jako pokřtěni, nebo chodí do kostela, jak v podstatě jako i z toho pentagramu mají trochu strach dokonce, jakože mají pocit, jakože ten pentagram je symbolem jako čarodějnictví. No, ono je to pěticípá hvězda, no a jako pentagram to mělo jako hluboký symbolický význam jako ochrany, jo. Američani používali pentagram, tu pěticípou hvězdu, měli to ve druhé světové válce, že jo, všude na zbraních měli pentagramy, že jo, Rusové měli pentagramy, pěticípá hvězda, že jo, to jako není symbol jako bolševismu, nebo tak, že jo, to je prostě jako symbol ochrany a má to být dost silný symbol. I když jako úplně nejsilnější symbol je, co? Kříž. Kříž, správně. Jo, to je vlastně jako tenhle ten křížek, jo, to je vlastně úplně nejsilnější symbol, který vlastně jako znamená současně synchronicitu, současně analogii, současně to znamená jako možnost volby, současně je to magický symbol, je to amulet, je to talisman. Jo, takže já osobně, když už bych měl něco nosit jako na krku, tak bych jako volil spíš mezi tím pentagramem a křížem a možná bych spíš zvolil ten klasický křížek. K tebe by zrovna šel spíš pentagram. No, to dal bych si ho jako na pentagram, jako, tam je v pentagramu bych měl křížek. No a to právě. Prý jistá jakoby čarodíka, která je známá velkými pentagramy na hrudi, tvrdí, že nemá být spolu pentagram s křížem. Což jako nechápu proč, ale že se to jako tluče. Že to je jakoby jiná symbolika přitom. No, se to tluče, no a já nevím, jako třeba by nám to nějak vysvětlila, že jo, ale já mám pocit, že to jako není nějaký adekvátní jako vysvětlení, proč by to jako nemělo být. No, že ty síly se tlučou. Který síly? Jednou v tom žádný síly není, to je symbol.
jako zrovna tak jako je hloupost jako očekávat, že já nevím, třeba z tohohle toho, že plynou nějaké energie, tam jako žádné energie nejsou, to je prostě, to jsou paměťové karty, tam jsou nahrané obrázky, fotografie, to je všechno, jako mluvit o nějakých energiích, že jo, tak to můžu akorát tak, jako když budu roztáčet dynamo nebo nahodím motor, že jo, auta, že jo, tak to, tam jsou energie. Energie venku, že jo, sluneční, větrná, že jo, klasická, že jo, energie elektromagnetická, že jo, svalová síla, energie, že jo, jako nechápu, jako, že když se jako pomíchá dohromady jako třeba informace a energie, jo. Já nevím, jako co si představíš, třeba, když se řekne jako vesmírná energie. Jako nebo že chytáme energii z vesmíru. Chytáš tak někdy energii z vesmíru? Nevím, ale budu tohle otázku vždycky pokládat. To je hrozně srandovní. No, tak já si pod tím jako nedovedu představit nic. Já bych si nějaký ten obrázek, jak tam právě jako z té hlavy nebo z té... No, takový ten channeling, je prostě no. Taková ta roura. Podobná, jako jak vedou od klozetu vždycky k sousedům dolů, že? Tak jako takhle to má jako z té hlavy a teďka jako je ten channeling. Jako, že, a proč tam... nemá dvě jako ty kadla? Třeba jako trolejbus? No, tam má energii trolejbus. No, tak jako, trolejbus tam lapá, že jo, těma trolejema. Jako to je právě hrozně roztomilý vozítko. Jsem viděla poprvé teďka o víkendu trolejbus. Jo, a byli tam lidi třeba těma trolejma, třeba, že by jel na skateboardu a byl by tam připnutý na tom. Ne. No, jenom ty autobusy, jako s těma. No, takový roztomilý malý prdítka. No, tak jako... Já si pamatuju trolejbusy, když jsem bydlel ještě kdysi dávno v Brně. No, v Brně prý jsou. Ještě no, teď. Mě to někdo napsal, tam jezdili trolejbusy. No, tam si právě jako pamatuju, to bylo v té době, kdy zrovna probíhal ten proces se Slánským, tak tam jezdili trolejbusy. Jo, no to je jako nemělo se. To nemělo souvislost, jo, já jenom říkám, že to bylo v té době jako. No teď tam jsou taky trolejbusy, teď mi tam napsala jedna naše klientka, že ale nebyl tam proces se Slánským. Ne, ty trolejbusy tam jsou pořád. Ne, jo, tak. No takže jako konstantně. No, někdy se takhle jako to dávají dohromady věci, které spolu jako moc nesouvisejí, jo, ale oni vlastně spolu souvisejí, jo, jako nějakým způsobem, jo, protože já akorát nevím, jak mohl souviset třeba to, jako ten trolejbus, jo, který jezdil v Brně, jak mohl souviset jako s tím procesem ze Slánským. Všechno souvisí se vším, ezoterické moudro. No, tak jako může souviset jako i kříž jako s pentagramem, že jo? Ano. Když nevíme jak, samozřejmě můžeme nad tím přemýšlet. No, nicméně, jako kdyby někdo měl zájem jako se ještě jako o tomhle tom něco dočíst, tak na našich webových stránkách www.digi-amulet.cz jo, se tam dočte víc trochu o tom. Jo, hlavně taky, jaká je cena tohohle toho, kdybyste si to chtěli pořídit. No je to taková jako zajímavá, skoro recese, tak máte jako pověšený jako naše fotky jako z rituálů, takhle to musím jako, jo, takhle na krku, takže vypadáte jako bezprizorní, tak když se někam zaběhne, že jo, takže jo, zase můžu já vrátit domů. Já to mám v pytlíčku, já upřednostňuji nosit takhle, Digouše v pytlíčku, takhle no. Beruško. Jo, to máš jako hezčí takhle. A to taky tam máš jako hezkou tu digitální kartu jako od Swarovského. Ano, ano. A tady mám ještě napsaný pozor, Joker. To je dobrý. A co říkal Swarovský? Ještě ne. Já nevím, když jsem to dostala od toho. Aha, jo, takhle. Co říkal tobě Swarovský? No, jo, jako Swarovský tě říká, že tě pozdravuje. Díky, no, že ho taky pozdravuju. Že jsem to jako musel takhle schránit. To je jako, kdybyste potom jako chtěli třeba i k tomu sehnat nějakou tu kartu, tak se jako taky můžete na nás obrátit. Jako to. Můžeme se i poptat takhle, protože už jsme v tom takový jako zběhlý přímo, že jo? Jo, ne. Ty ne, já jsem v tom jako zběhlej, protože furt takhle jako tam něco takhle to jako lovím z obchodů, takový zajímavosti, ale tohle to je docela hezký, si myslím, že to působí skoro jak amulet jako samo o sobě. Jo. Možná, že kdyby tam nebylo nic nahranýho, takže by to bylo jo, taky, no ale jako jsou tam nahraný jako tajemné
rituály, tam je fotografie z ještě tajemnějších rituálů, takže jako to, všechno tam je. No takže to jsme tak nějak jako ve stručnosti vyjádřili, co nám jako leželo na srdci. No já bych možná ještě zdůraznila teda, když ty si říkal, že z toho nejde energie, že tam jsou symboly, tak vlastně jak pracuje magický symbol možná jako prostě, protože v tom lidi nemají teda jasno. No magický symbol protože... je jako informace, jo, v podstatě jako třeba a jako... A informace nemá energii. No nemá jako informace, je třeba jako jméno, jo. Jméno, no. Pozor, když je tam nějaká... energie někam men, přijdeš jo, a řekneš jako dobrý den, a teď jevištní, jo, jevištní mluvou, já jsem Josef Novák. Já vlastně jsem tam, Josef Novák. Tam se vlastně to jo nemá, že no, jo? Říká, protože ano, tak, to mi říkal, no, no, říkal jeden herec. No, pozor, že neříká když... se já jsem Josef Novák, bez toho jo se to musí říct, čili já jsem... v dramatickém kroužku. No, já jsem Josef Novák, jo, říkám to takhle, obře, dobře. Osef. Já jsem Josef Novák. A nevyslovuje se ani F, takže jsi Osef. Jo, jako Josef Novák. A to jméno vlastně je informace. Jako, prostě, a proč by tam měl někdo hledat nějakou energii nebo nějaké další vibrace? Vibrace, jako to jméno by muselo být nějak rozklepaný. Světlo nebo temnota, to se dá najít takové jako věci. Protože to je jako úplně normální. Informace je informace, no, jako my se můžeme domluvit, že třeba jako, jo, dobře, jako když pověsím do okna ponožky, tak to znamená jsem doma, když tam nebudu, tak to znamená nejsem doma. Jo, ale to nemá žádnou energii. Takže tím bys popřel energii jmen, jak se tím zaobírá mnoho a mnoho jméno, jako ty myslíš, že když budu mít třeba jako hodně dlouhý jméno, složitý, takže z toho budu mít se moc jako čerpat jako třeba to, že elektrické nebo právě ti to sebere tu energii, když to budeš pořád jako vyslovat. Aha, takže když jako... Tak si představ, kdyby se jmenoval Josef Ferdinand Ignác Kleofáš, a teďka než bys to vyslovil, víš, ještě kdyby to pokročilo. Jo, pokračilo, jasně, to... tak bych mohl mít mobilní telefon, který by mě stačilo dobíjet jenom jednou týdně. Jo. Jo, jako kdybych byl jako Josef Novák, tak bych musel dobíjet třeba dvakrát denně. Protože to má jako malou energii. Tak začneme znovu čarovat. A my se s vámi loučíme, jo, pro nás ještě budeme čarovat hodně dlouho a zasvěcovat tady jako a ještě více a zasvěcovat zasvěcené a vkládat energie do jiných energií a vysouvat jiné energie. Takže se mějte hezky. Ahoj. Ahoj.